Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u mýho 6. videa, ale tohle už bude hra Sluteria. Jak říkal, jestli jste mohli vidět, jestli jste viděli Jirku Krále, jak říkal, já jsem snad poslední youtuber, který to natáčí, tak určitě pravdu neměl. Protože... Pardon, dámy a pánové, štuchl jsem kameru. To je mi fakt moc líto. Kameru napravím. Tak. Bude to Sluterio. Nevím, jestli se mi to nebude sekat, nebo bude. Už jsem to hrál a bavilo mě to, ale bylo to fakt těžký. Nevím, jestli se to nebude tak moc sekat. Jestli se to bude sekat, tak se fakt nestekejte, protože já nemám úplně silný počítač, ale takhle to už z většina vás zná. To je jasný, že to z většina vás zná, protože to už natočilo, já nevím, aspoň skoro všichni youtubeři, skoro, fakt nevím, ale strašně hodně youtuberů. A já jsem fakt snad ten úplně poslední, protože už to snad ani nikdo natáčet nebude, nebo... Není tohle Dennis TV? No, snad ne. A zase bych ale mohl jakože ještě dělat nějaký ty Sluterio, jestli mi dáte lajky aspoň, já nevím, 4000 lajků, když je to teprve 6. díl, tak můžu udělat aspoň, nevím, můžu udělat aspoň 2000 odběratelů, ale já vždycky umírám. A jestli slyšíte to vňoukání, tak to je moje ségra, ty se nevšímejte. Tak a to bych vám ještě o téhle hře mohl říct, že je to podobný k Agariu, jenže tam nejste kole, jak tady vidíte, ale jste žížali a musíte, ještě můžete mít takovouhle rychlost a k tím musíte, aby do vás narazila nějaká ta žížala a tím dostanete body. Že ona prostě jak kdyby zemře, no? Padne. Ale to se používá u tý, že někdo prostě, že budete útočit. A to jsem chtěl zkusit fakt moc zabít, ale nejde to. Tady to není, že jak jste podle toho velcí, tady můžete být i ten nejmenší žížala, co na tomhle serveru je a můžete zabít tu největší, která na tom serveru je. Víte, třeba jsem takhle malý a můžu zabít tuhle. Jenže ji nezabiju, samozřejmě. Zkusím ho ale počkat. Ne, to je malá. Jestli jste mohli vidět i Pedra, jak prostě ještě o tom moc nevěděl a hrál to, ale pak už aspoň u toho třetího si myslím videa, že
byl úplně malý a zabil ty největší. Tady do mě zrovna narazil. To jsem měl jídlo zadarmo. No, nebude to úplně dlouhý video, protože je to nervní hra. Vůbec to fakt nemůžu hrát. Jo, a nějaký youtubeři nevíjou, kde je takový ty skiny. No, tak tady máte takovouhle tu žížalu. Tady máte tu žížalu. Tu zmáčknete a tady si s těma šipkama normálně vybíráte, kterou chcete. Je tady i nová. Tady tahle a tahle. No spíš tahle. No tahle a tahle je tady nová. Jinak, a ještě tahle je nová. A jinak už jsou takový normálně už ty klasický starý, ale pak teda vypadá ještě třeba dobrá tahle, nebo třeba oni jsou všechny dobrý, ale třeba ještě já vám řeknu, kteří jsou tam hodně dobrý. Tihle a ještě tihle. Tohle vám můžu hned ukázat. Oni vždycky se, i kdyby, jako teď ještě nemůžu, protože jsem ještě moc malej, ale vždycky oni dělají, oni se vždycky zakroužijou úplně na malý. Já vám to ukážu. Tady prostě u těch velkých, jak jsou, no, takhle se vždycky zakroužijou, jsou úplně malí. A jeden si je pak bude chtít obět a oni takhle mu rychle letějí do cesty. A dívejte, jak jsem takhle malý, já můžu zabít tady tohle, který je úplně obrovský. A tady nahoře, no vlastně vy to tam nevidíte, protože tam mám blbě nastavenou kameru, ale prostě jinak nahoře vpravo, zase až někdy budeme natáčet, tak teď už se mi to fakt předělávat nechce, že by, nebo víte co, tady takhle nahoře, jak můžete vidět, jak jsou velcí a nejvyšší, tady má 50, no já vám to řeknu, 55 682, tak tyhle. Teď jsem víc vyrostl. To byla asi tam tahle barva, jak tam byla, jenže byl ještě větší a tlustější. To byl možná on, protože on byl fakt velký s těma 55 000. Ještě tady. Dívejte, vlastně takhle už jsou trošku větší, takhle se vždycky prostě zakroužijou a ten nějaký velký ho bude chtít obkroužit, on pak vyletí a tak ho bude chtít sejmout. No ale jakože nevím, jestli se vám tohle video moc líbilo, asi fakt wow, tak teď jsem měl víc štěstí než rozumu. A já jsem byl v něm a žil jsem. Takže to je strašně dobrý. To je vždycky taková ta náhoda, že prostě buď do něj narazíte, ale proletíte krz ním. Ale ještě je taková podmínka, že když jste velký, třeba já jsem takhle malej, a pak tam je úplně velký a narazíme si čumákem, no tak vyhraješ vždycky ten větší. Ne úplně takhle jako vždycky, jako úplně vždycky ten větší, když se narazíte čumákem, tak vyhraješ vždycky ten větší, to je jasný. Protože kdo by pak asi vyhrál menší.
Ale tady už bych snad to video mohl, tady už bych to video mohl ukončit, už natáčím aspoň 10 minut, protože já to tady vidím, takže vám to můžu říct přesně, 10 minut a 17 sekund a že už je to jako dost, že už bych to mohl ukončit, tak